Čus, já jsem zpět s novým videem a je to docela dlouhá doba od toho, co jsem natočil poslední video tady, což samozřejmě je zapříčený tím, že jsem si zlomil nohu, což asi většina z vás ví. Je to 6 týdnů zpátky, 6 týdnů jsem měl sádru, a kterou mi vlastně včera zrovna sundali. Ještě úplně není 100% zahojená ta pata, kterou jsem měl zlomenou, takže ještě pár týdnů tomu budu muset dávat trošku víc klidu a trochu to šetřit. Ale mám tady jedno kolo, který chci dneska postavit a doufám, že brzo na něm už budu moct jezdit, tak abych se měl teďka něco, na co se budu moct těšit, takže to uděláme dneska. Tak pojďme do toho. OK, tak se pojďme podívat na to, co to bude dneska. Já samozřejmě už jsem to musel otevřít, nějaký věci už jsem na tom připravil, tak pojďme se na to mrknout poprvé. Dneska to bude nový Endurko Rose Bikes Ruth Miller. Jo, tohle teda bude moje nový Endurko Rose Bikes Ruth Miller velikost L, 150 mm zdvih. Je to vlastně stejný rám, na kterým jsem jezdil loni a část letošní sezóny samozřejmě. Tentokrát týhle vojenský kaky zelený, která si myslím, že je hodně povedená. A nějaký věci už jsme na tom připravili, samozřejmě už mám protažený brzdy, bovdeny, a to mi udělal Kuba Dvorský, a.k.a. Brzda v Bajko Collective, takže na to se teďka půjdeme podívat. Tak jo, takže ty základní věci máme připravený, ještě jednou díky Brzdovi za to a pojďme to začít dávat dohromady. První věc, která je samozřejmě moc důležitá, vidlice 150, respektive 160 mm zdvih, RST Rogue, 15 mm osa, je to boostová vidlice a vlastně stejnou vidlici jsem jezdil už v minulém roce a musím říct, že se mi fakt super osvědčila, jsem s ní hodně spokojený. A tentokrát jsem zvolil tu bílou barvu, která mi přišla, že to bude mít takovou vojenskou tématiku. Myslím si, že to bude vypadat dobře, tak aby tam bylo něco výrazného na tom kole. Takže jako další krok bude kokpit, který je komplet pod taktovkou Fun MTB. To znamená řidítka Black Ace karbonový, 30 mm vysoký a 785 široký, který na enduro nezařezávám, nechávám je tak, jak jsou, super lehký. A potom představec, který je naprosto úžasný, Equalizer, CNC představec a zajímavost na něm je ta, že má 10 mm race, což znamená, že třeba já jsem vozil dvě podložky pod představcem a vlastně tady v tomto případě mi to ten představec vyřešil, což si myslím, že vždycky je lepší řešení, vypadá to líp, je to tuší, takže za mě super. Už tam mám představec, řidítka a teď už i brzdy s řazením, sedlovkou. Brzdy tady budu používat SRAM Guidy RST. Jsou to dobrý brzdy, s kterými jsem byl na tom minulém kole spokojený. Sedlovka tentokrát je přímo od Rose, mechanická, 150 mm zdvih, takže na tu jsem docela zvědavý, vypadá fakt dobře. Takže tak a řazení je 12 rychlostní klasický Eagle od SRAMu v sadě X0, ale na to se potom podívám později, až tam budu dávat zadní kolo, přehazku a tak dále. Tak a poslední by to bylo všechno v kompletu, tak gripy jsou taky samozřejmě od Funu a tady na enduro používám tenhle ten model Combat 2. Jsou to trošku
tlustší gripy, než třeba používám na dirťáku, což si myslím, že právě na enduro se víc hodí, jsou trošku pohodlnější, poberou trošku víc těch nárazů a jsou to klasický lokony s dvouma zámkama, takže tyhle gripy se nikam nepohnou. Mám namontovaný další díl a tohle vodítko s Bushguardem od Fanu. Tohle co jsem vozil celý loňský rok a musím říct, že se mi to fakt hodně osvědčilo. To vodítko je jasná věc, nemyslím si, že mi spadnul řetěz za celý rok, ale ten Bushguard, ten vlastně byl ze spoda celý omlácený. Vím, že jsem moc krát trefil nějaký kameny a podobné věci a vlastně nemusel jsem vůbec měnit převodník. Myslím si, že to je věc, která fakt stojí za to, tohle to můžu jedině doporučit. Takže zase o krok dál, mám tam už namontovaný i kliky, jsou karbonový truvaty v Descendant a další věc bude sedlo, další komponent od Fanu, tohle je model Skinny a je to vlastně sedlo, který vozím jak na endurku, na freerideáku, na gravelbajku. Hodně se mi líbí ten design a to sedlo je docela dost pohodlný, takže na enduro úplně ideální. Když se pustíme do těch zbývajících věcí, tak bych chtěl ještě vyřešit jednu věc v tomhle videu a to, že vlastně, jak jsem říkal, ještě nějakou dobu nebudu moc jezdit, ale chtěl bych pro vás dělat nějaký obsah a samozřejmě taky bych chtěl vidět, jak vy na druhé straně jezdíte. Takže už jednou jsem dělal takovouhle soutěž a rád bych to zopakoval, takže máte zase šanci poslat mi vaše nejlepší triky, nejlepší skoky, prostě to nejlepší, co na kole umíte. Všechny vlastně informace o této soutěži budete mít dole v popisku pod videem, mail, kam to můžete posílat a já potom z těch vašich záběrů udělám video, kde o tom trošku popovídám a vyberu ty nejlepší, nejzajímavější z vás a některý z vás budou mít šanci vyhrát věci od mojí značky Dirt Omen. Takže je to zase nějaká příležitost pro vás a budu se těšit na vaše videa a myslím si, že další video uděláme teda z vašeho ježdění. No a my se pojďme pustit do toho zbytku, protože moc už toho nezbývá. Takže teďka kola, samozřejmě jako vždycky Alex Rims a na endurku vozím ten model VED3, což jsou docela široký rávky, takže s těma už mám taky dobrou zkušenost. A co se týče plášťů, tak samozřejmě to bude taky jako vždycky Michelin a vpředu to bude plášť Wild Enduro 2.4. Ten už jsem vozil taky loni. Vzadu to bude tentokrát něco trošku jiného. A bude to plášť Force AM, taky 2.4, ale je to takovej trošku rychlejší plášť s malinko nižším vzorkem, který si myslím, že se na tohle kolo bude dobře hodit. Takže tohle bude ta kombinace a pro tuhle chvíli tam budu mít duše, ale později tohle kolo určitě předělám na bezduše. Teďka tam dám duše, protože se mi to nechce řešit. Ale já myslím, že to vypadá super, už se blížím ke konci pomalu. Ještě jeden komponent mi zbývá z takových těch větších a to jsou pedály. Samozřejmě od Fanu model Blackmagic a to je pro mě docela taková novinka, protože jsou to plastové pedály s kovovými pinama a jsem na to docela zvědavý, zvlášť na endurku, jak to bude fungovat, protože vlastně na plastákách jsem delší dobu nikdy nejezdil, takže to je pro mě taková novinka. Takže já mám víceméně hotovo, ještě mi zbývá doladit pár posledních věcí a teďka už vám ukážu, jak to kolo bude vypadat jako finální produkt.
Tak jo, tohleto je teda moje nový endurko Rose Bikes Ruth Miller. A bude mě určitě zajímat, jak se vám tohle kolo líbí, jestli se vám líbí víc tohle, nebo se vám líbilo to z loňského roku víc, protože ty kola jsou hodně podobné, ale samozřejmě tady jsou nějaký změny. A jak jsem říkal, tohle kolo pro mě teďka bude takový, že se na něj budu těšit pár týdnů teďka, protože ještě nejsem v takové kondici, abych mohl jezdit, ale vždycky je dobrý mít něco, na co se člověk může těšit. Pro vás samozřejmě platí soutěž, všechny pokyny najdete dole pod videem a budu se těšit na vaše videa. Tak jo, hele, to už je úplně všechno pro dnešní video a já se těším příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!